všichni, tak já vás moc zdravím. Dneska si ukážeme písničku, kterou byste ode mě možná nečekali. Je to písnička Personal Jesus od Depeche Mode. Tuhle tu písničku nakavroval dokonce i Johnny Cash. Pokud budete písničku chtít hrát s originálem, nebo tak, jak ji hraje Johnny Cash, a budete chtít mít zároveň kytaru standardně nalezenou, budete potřebovat kapodastr ve druhém poli. A my si na začátek ukážeme ten nejzákladnější riff, který provází celou písničku. Zase tady dole na liště budete mít tabulaturu, takže budete to hrát vlastně podle ní, budete se snažit hrát jenom ty dané struny, které jsou potřeba hrát. Já teďka ukážu zase jenom ty zádrhale. Začínám akordem e-moll a držím vlastně jenom ukazováčkem. Takže vlastně ten první zádrhel je ten, že aby vám to ta šestá struna zněla tak jako mě, tak vy budete potřeba trošku stáhnout, trošku zabendovat. Já zkusím tenhle ten základní riff zahrát co nejpomalejc. Takže tenhle ten riff bych vlastně v předehře opakoval pořád dokola, dejme tomu čtyřikrát. Po předehře začnu hnedka refrénem a já pokračuju tím základním rytmem, který se mi změní až vždycky na konci té fráze. V tomhle případě to bude Someone Who Cares, nebo v té druhé frázi Someone Who's There. Takže ten základní riff. Teď se to změní. Takže co se týká ty první změny, tam jsem jenom posunul vlastně ukazováček o strunu níž a zahrál jsem to podobný, co hraju vlastně v plně tom základním riffu. Teď se mi to změní tak, že vlastně hraju ukazováčkem, budu držet pátou strunu ve druhém poli, prostředníčkem šestou strunu ve třetím poli. Hrál jsem dolů, dolů, nahoru, už prázdný dvě struny. Přehodím prsty, ukazováček, šestá struna, druhý pole, prsteníček, pátá struna, čtvrtý pole a to samý. Dolů, dolů, nahoru už prázdný. A jdu zpátky do toho riffu. Což by byla druhá půlka toho refrénu. Zase bych změnil. A základní riff. Před tou první slokou, jo? A teďka bych první sloku začínal zase tímhletím riffem. Odehrál bych jednou. Pokračoval bych akordem G-dur, obzvláště v této akustické verzi. D-dur. A-mol. A teď přijde akord, který vypadá stejně, jako kdybyste chtěli hrát tady B7 a taky budete hrát, ale začínám tentokrát na druhém poli. Jo, že sjedu vlastně z druhého pole. A zase základní riff. Hrál bych druhou sloku. Zase jednou ten základní riff. Gčko, Dčko, A-mol. Takhle bych končil. Zase bych šel do základního riffu. A teď bych mohl pokračovat power akordem Fis 5. Není to teda přímo akord Fis 5, protože hraju s kapodastrem. Je to ten samý tvar. Začínám jakoby od kapodastru na druhém poli. Takže já jsem byl na akordu Fis 5, zahraju ten daný rytmus, máte tady dole na liště. Posunu do prvního pole F5. A zpátky do základního riffu. Zahraju dvakrát základní riff. A teď, kdybych chtěl hrát něco podobného jako v mezihře, tak to bude něco jako tohle.
Jo, takže prostě hráli rytmus na zatlumených strunách. Já jsem se tady jenom podržel struny a jedu právě ten rytmus. Tou mezihrou, když ji tam zahrajete, tak vlastně rozbijete takovou tu monotónnost toho riffu. Mám za to, že to udělali záměrně právě, aby tam bylo zase trošku něco jiného. Zahrajete to v podstatě kolikrát chcete a vracíte se zase. A hráli by zase sloku, která vlastně je úplně stejná tentokrát jako to první. Tu druhou sloku už nehrajou, hrajou z ní jenom ten závěr, kdy hrajou I will deliver, you know I'm forgiver. Potom následuje zase základní riff, zahrajou jednou. Teďka ty power akordy. Reach out and touch faith. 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 Jo, takže jste viděli, že teďka jsem opakoval právě tenhle ten reach out and touch faith a mezi tím jsem vždycky proložil tím základním riffem. Takže určitě toho je dost k učení, každopádně ta písnička má, jak se říká, koule a určitě, když ji někde zahrajete, dokážete dokonce zaspívat, tak lidi začnou okamžitě pařit. Takže určitě do toho běžte, mějte se moc hezky a ahoj.